Dobrý den, dámy a pánové. U mikrofonu makroekonomický analytik společnosti Golden Gate Marek Brávník. Na téma dnešní aktuality mě přivedl rozhovor jednoho kolegy, který reagoval na otázku, jestli se ekonomika konečně schopí a jestli už je po všem. On odpověděl velmi rafinovaně. Prohlásil, že ekonomika se vzchopí, pokud se stane nějaký zázrak, který nám to umožní. Samozřejmě jako odpověď je to malinko nekonkrétní. Důležité je, že já jsem v jednom materiálu od slovenského ekonoma Juraje Karpiše našel, jak by takový zázrak musel vypadat, aby se dala ekonomika zachránit. Pojďme se na to podívat. Začneme u trochu složitějších grafů nebo u trochu složitějšího slajdu. Tady na těch čtyřech grafech je vidět, v jakém stavu je ekonomika Spojených států, největší hospodářství na světě. Vlevo nahoře vidíte, jak dramaticky klesá čistý národní produkt, to znamená výroba soukromého sektoru ve Spojených státech. Vedle vpravo nahoře vidíte, jak roste deficit a výdaje státního rozpočtu. Dole vidíte, že plánovaný předpis výdajů bude ještě dramaticky vyšší, než je teď. Takže skutečně se začíná zdát, že by se musel stát nějaký zázrak, aby se největší ekonomice světa začalo dařit a samozřejmě s tím i ostatním ekonomikám, protože jak se daří nejlepšímu, tak jsou, nebo největšímu, tak jsou ovlivněni všichni ostatní. Spojené státy jsou de facto ve stejné rozpočtové situaci jako za první a druhé světové války. Ta situace od té doby nikdy nebyla horší. Jak by takový zázrak, který by všechno zachránil, musel vypadat? Deficit Spojených států jsou skoro 4 biliony amerických dolarů. To je skoro 4 tisíce miliard. Přesáhne 50% rozpočtových výdajů Spojených států a 25% soukromého produktu. Co by se s takovou situací mělo udělat, aby se obrátila do plusu, aby se ekonomika zachránila a začalo by se jí dobře dařit? Stačily by dva jednoduché kroky. Zvýšit daně o 50% a současně snížit polovinu výdajů státního rozpočtu. Abych to přiblížil na konkrétní situaci, představte si, že by všechny ty miliony vojáků a miliony zdravotnického personálu ve státních zařízeních, řidiči hromadné dopravy, což jsou státní zaměstnanci, a všichni ostatní, kteří jsou závislí na státu, dostali poloviční mzdu, to je to snížení výdajů státního rozpočtu, a samozřejmě by se o polovinu osekala veškerá investice do školství, výstavba dálnic a tak dále, to v prvním kroku. A současně by všichni tihle, kterým o 50% snížíte mzdu, museli platit o 50% vyšší daně. Je na snadě, že kdyby se tohle podařilo, tak by se skutečně jednalo o zázrak. Evropa na tom není o mnoho lépe. Evropa je též pod taktovkou gigantického tisku peněz. A tady na tom grafu od Juraje Karpiše vidíte, kam směřují výdaje, nebo kam směřuje hlavní proud výdajů Evropské centrální banky. Většina toho proudu peněz směřuje na podporu francouzských, španělských, italských dluhopisů a vůbec nezáleží na tom, jaký podíl členské země do státního rozpočtu nebo do rozpočtu Evropské unie vkládají. Jednoduše řečeno, ze společných peněz podporujeme ty nejméně zodpovědné, ty, kterým se daří nejhůře. Proč považujeme ekonomické komplikace obrovského rozsahu za nevyhnutelné?
je krom vlastních analýz také potvrzování činitelů, kteří mají k informacím nejblíže. Guvernér Centrální banky Spojených států Powell říká, že ekonomiku pravděpodobně nepůjde opravit bez zavedení nebo bez vynálezu vakcíny na koronavirus. To znamená, koronavirus se bude vracet a bude znovu a znovu způsobovat katastrofy, kterých jsme momentálně svědky. Ve Velké Británii zavádějí negativní úrokové sazby. To znamená, pokud někomu půjčíte, budete mu za to platit. Pokud máte průběžné výnosy z investice, budou záporné, budou vám odečítat pravidelně částky z vašeho majetku. Americká centrální banka otevřeně varuje před významným propadem cen realit a akcí, které v důsledku současného vývoje přijdou. Velcí akcionáři vyprodávají akcie, Warren Buffett a tak dále. V neposlední řadě o ekonomickém megaprůšvihu, cituji z výřezu, který tady vidíte, z výřezu z komentáře Václava Klause mladšího, pokud elity nebo vedení státu začne mluvit otevřeně o ekonomickém megaprůšvihu, tak je to jenom proto, že pravděpodobně neexistuje způsob, jak takovou situaci odvrátit, protože hlavním cílem elit nebo těch, kteří vedou stát, je udržet situaci v klidu tak, aby se mohlo konstruktivně pracovat, což už se pravděpodobně nedaří. Výsledek dnešní rozvahy. Velké ekonomiky jako Spojené státy a Evropská unie nebudou schopné zvládnout propad do krize a míru vlastního zadlužení pouhým tiskem peněz. Přijdou další gigantické vlny natištěné nekryté měny, nicméně podle všeho to nebude stačit. Stejná situace bude samozřejmě probíhat i v České republice, kdy členové Rady České národní banky říkají, že si nechtějí zavřít cestu k žádným prostředkům, které by mohly situaci řešit. Výrazná inflace, kterou tisk peněz nakonec vyvolá, bude vládám pomáhat znehodnotit velikost dluhů a současně zaplatit tu výši zadlužení. O inflaci jsme si povídali v předchozích aktualitách. Podstatné je, a to zdůrazňuji, že placení gigantického předlužení půjde drtivou měrou z úspor střední třídy, jako ostatně historicky vždycky. Budeme platit, tady mi chybí možná slovíčko dále, protože my už platíme, za stimulaci Itálie, Španělska, Francie, Řecka a dalších právě z našich úspor, respektive z našich daní. Státy budou určitě potřebovat snižovat zadlužení, alespoň nominálně. Historicky to vždycky probíhalo prostřednictvím vysoké inflace, v případě nějaké měnové reformy, tou nechci strašit. Nicméně předpokládám, že v první řadě budeme nebo můžeme očekávat vyšší zdanění nemovitostí, horší podmínky financování sociálního systému, důchody, zdravotnictví, školství a tak dále, horší podpora podnikání a získávání úvěru. Česká národní banka aktuálně varuje před mimořádným růstem nezaměstnanosti koncem roku a banky nebo každý, kdo půjčuje, si velmi dobře prověří, jestli pracujeme nebo nepracujeme v rizikové oblasti, abychom mohli ten úvěr splácet. To znamená, už teď není snadné nebo je o mnoho složitější dostat třeba hypotéku a ta situace se bude podle našeho názoru zhoršovat. Prvořadé je momentálně zabezpečit majetek před znehodnocením. To znamená, není úplně prostor na to počítat procenta výnosu. V první řadě je potřeba majetek zabezpečit před znehodnocením a jen co bude v bezpečí, můžeme se rozhlížet po ziskové nebo výnosné strategii. Tolik ode mě všechno z dnešní aktuality.
Přihlaste se k odběru aktualit na veřejném kanále YouTube společnosti Golden Gate, ať vám neutečou další aktuality. A samozřejmě odkazuji, pokud jste klienti naší společnosti, odkazuji na pravidelné zprávy z trhů, ve kterých každé pondělí přinášíme shrnutí dosavadního vývoje a předpoklady pro budoucí vývoj vašich investic. Děkuji za pozornost a naschledanou u další aktuality.